Rád bych vás seznámil s novým projektem, který se jmenuje Zdravý silový trénink. A dostal jsem jedinečnou možnost se sejít s Vladimírem Jeřábkem, který je mistr světa v silovém trojboji. A budem pro vás připravovat krátké videa, různé rady, tipy a jak vymítit několik mýtů, které jsou v silovém tréninku. Rádi bychom vám ukázali prostě správné provedení cviků, jednotlivou techniku cviků v posilovně, co dělají lidi špatně, na co by se měli dát pozor a co by se měli soustředit, což je strašně důležitý, ať už prostě cvičí jenom pro sebe nebo jsou po nějakým zranění, jako to je třeba Kuba, který prostě prošel zraněním a tím pádem ten trénink je nějakým způsobem obviněný. Existuje mnoho mýtů, které chceme vyvrátit. Tady Vláďa už několik mýtů mi vyvrátil, zjistil jsem, že spoustu věcí jsem nedělal dobře, jak jsem si myslel. V příštím prvním díle se budeme věnovat převážně dřepu, správnému provedení silového dřepu a myslím, že toho je opravdu hodně.